Obscene Extreme, tak se jmenuje další festiák, na který jsme s Kulfínem vyrazili. A musím říct, že ještě nejsme vevnitř a začínám se trošku bát. Tohle byl 20. jubilejní ročník tohle festiáku. A proč se to jmenuje? Tak jak se to jmenuje, tak to si domysli sám. Extrémní, tady bylo fakt všechno, a to včetně soutěží. Tak třeba soutěž blití, anebo kdo dostane na zadek. No, mimochodem, ta se mi moc líbila. Jako tohle muselo bolet. Jako kdybych dal jakoby škálu od 1 do 10, desítka jakoby nejvíc, takže bych dal tak 7-8. Mňam. Yeah, this was the best food. Yes, mňam. Joey got us pizza. Dobrot tady bylo víc než dost, tak třeba potrat, dobyčí mor, rozřezaná mrtvola, gutelax, lobotomie, onanizer. No a to teď nemluvím úplně o jídelním lístku, ale překládám hudební line-up. Hele, co ten hlas, jak ušetřuješ ty hlasivky, to bylo šílený ten výkon. No, pivem a cigárama, no. Jako no. Malignant Tumor, tak se jmenuje další kapela. Já tady mám Šimka, čau. Čau. Ty tam děláš co, já předpokládám, že zpíváš. Zpívám a hraju na basu. Letos je to 20. ročník. Ano, atmosféra je super, všecko je fajn. Tak, pohoj, já si tě vezmu. Tak, ahoj. Obscene Extreme se nedělá jenom tady u nás. Kde všude se dělal? Tak dělal jsem v Mexiku, dělal jsem v Jakartě, v Melbourne se dělal. Pak jsem ho dvakrát dělal v Tokiu. A pak ještě v Montrealu v Kanadě. Je tady hodně lidí ze zahraničí, bývá to každý rok? Úplně každý, možná 80% lidí je ze zahraničí. England. I'm from St. Petersburg, Asia. Norway. Litauen. I'm from Hungary, the Serbian border. France. Italy. Someone pissed on his shoes. Tak Obscene Extreme byl opravdu extrémní festiák. Na tomhle jsem ještě nebyla. Pokud se ti líbil, nezapomeň pro něj hlasovat na www.bestpoolfest.cz a my se budeme s Kulfínem těšit zase příště. Čau. Aha.